Ahoj lidi, dneska tady pro vás mám další video ze hry Minecraft. Teď už jsem tady docela pokročila, našel jsem tady diamanty, očaroval jsem si je, udělal jsem si tady dům, takhle jsem si ho tady našel z vesnice a já vám ho ukážu. A ono, když se na ní takhle podíváte, ono vypadá, že je malá. Tak podíváte. Ono vypadá, že tady jsou jenom tři domečky a nějaký malinký políčka. No, když půjdete tamhle nahoru, tudy, tak jako nikdo by si to nedával, aby šel prostě jenom nahoru, tak já taky ne. Když mě určitě znáte, vidíte, tady jsou políčka, tak ne. Tady to asi pauznu, ale vy jste se tady nezdržovali u toho. A tak jak tady vidíte, takže ta vesnice je i tady blbá reklama. Je i tady nahoře. A takže jako abyste si nemysleli, že prostě, že jsem si našel takovou malou vesnici a tam jsem se ubydl, ne. Taky jsem první myslel, co to je za malou vesnici, tak mě na nic. A když jsem vylez sem nahoru, tak jsem se taky podíval a řekl jsem si, že to je velikánská vesnice. Jako ne velikánská, to jsem si úplně neřekl, ale řekl jsem si, to není úplně ta malinká vesnička. Hele, ovečko, čau, tak pojď. Příteli, pojď. Pojď příteli. Já už jsem takhle jedu do praseče a to tam bylo doma, furt mi tam chrochtalo u postele. Ovečko, pojď se, neboj. Jsi umřela. Tak pojď sem. Budu jenom sedu. Pojď sem, pojď dolů, pojď, tady jsem. Pojď, ovečko, pojď, ty se mne můžeš. Je? Ty se mne, ovečko. Ovečko, ove. Jak to dokázala? Kde je? Ovečko, koukej, pojď sem, přítele. Jo. Friend. Je, sorry. Pojďte ke mně. Je. Vidíte tady prostě, já jsem rád za tu slávu, protože takhle mám hrozně rád zvířata. Mi napište do komentářů, jaký zvířata mám jako, jaký zvířata mám ochočovat, jaký máte vy rádi třeba a takový, protože já klidně nějak ještě ochočím, jestli vás to baví, tak je to ochočování v Minecraftu. A určitě už mě musíte znát Pomela z toho, se Šimonem, když ho to točím, takže mě musíte už znát, takže a jste si nemysleli, že jsem nějaký cizí, Šimon má přezdívku, vám můžu potvrdit, Šimon Ševčík, to musíte znát z YouTube, je to kamarád Matěje Valeše a má přezdívku, počkejte, se na vůbec vzpomenu. Má přezdívku, počkej, jo, Mefloun. Mefloun má přezdívku, to určitě musíte znát Meflouna.
a koukejte se jako na mě, já fakt mám diamantový brnění, takže se ničeho nemusím bát, dokonce očarovaný, takže mám trošku se bojím o tu vesnici. Hele, pojď sem, ovečko, pipi, pupu, popipi, pojďte pipa. No, puďa. No, tak někoho si tady najdi. No, pojď, jdeme si někoho najít, pojď za mnou. Ovečky, pojďte sem. Mám tady pro vás přítelkyni. Ovečko, pojď sem tady. Ovečko. Ježiš, já nechci ztratit tvoje malý. Ježišu. A Frank. A šup. Ježišu. Co chce na nás? No, nebo nechce. No, šup. Ježiš. Už zase máte malý dítě, mý. Ale teď vás zabiju hroznou smrtí. Strašnou smrtí, zemřete hroznou smrtí. Je, už vyrost. Dělej, už se vyrost. Dělej výkus. Dělej. Kdo se zabiju nás, mě to nebaví u tebe bejt. Pojďem, si se netrápá. Pojďem. Je to takhle na mě. Hop. Takhle se maminky nechová. Jak si jít? Tak lidi, já myslím, že tady už bychom to mohli ukončit. Jako dejte odběr, like a zase uvidíme v příštím videu. Čau.